a páni, Jan Kraus. Dobrý večer, dámy a pánové, dobrý večer, dámy a pánové. Dobrý večer, dámy a pánové. Rádi bychom se dnes večer, stejně jako po každý, se pokusili vás rozptýlit něčím, co vás přivede na jiné myšlenky, obzvlášť v době, kdy všichni prožíváme tu ukrutnou bitvu o Ukrajinu, která je samozřejmě středem našeho zájmu. Ale myslím, že všichni o tom víme maximum informací, protože jsme si vědomi toho, že všem jde vlastně o život. Dovolte mi, abych taky poděkoval při té příležitosti i divadlu Archa, který svoje skromné ubytovací kapacity, nicméně nějaký proumělce nabídlo uprchlíkům a další služby, které se snaží dělat pro pomoc lidem z Ukrajiny. Mně samozřejmě jistě jako vás uhranul pan Vladimír Zelenský, současný prezident Ukrajiny, který je velkým hrdinou této doby. Mě teda jako uhranuli, protože je to herec. Víte, jak to je s hercem, a vždycky, když je herec do politiky, tak novináři a ostatní píšou zas kreten. Jakože herec je vlastně někdo, kdo je negramotný. To já nechávám stranou, že máme tady výbornou galerii bývalých novinářů, z kterých se stali prezidenti, jako Gottwald, Zápotocký a další. To nebudeme probírat. Ale tak mám radost, že Zelenský, představte si, že vyhrál Stardance. Můžete si to představit? Vyhraje Stardance, pak je prezident. Pak ho neměli rádi a teď ho teda obdivují, protože je to člověk, který se ková neobyčejně statečně. V tom myslím, že se lišíme. Jeho odvahu jistě nemám. Co mě taky těší, že to je komik. Protože komici jsou vždycky braní jako i bambula, blbec. Tak blbne. Jsou takový ty vážený herci, co dostávají ty ceny a vyznamenání. Komici místo toho mívají upřímnou přízeň publika, že vás někdo praští dozad a řekne nazdar, ty jsi dobrý pitomec. Ale Zelenský je vzorem toho, že je velký omyl posuzovat lidi podle toho, jak udělají profesi, protože každou profesi může dělat blbec, nebo posera, anebo hrdina a chytrý chlap takového formátu, jako je pan Zelenský.